Důvod, proč jsem přijel, je ten, že čeští občané nemají prakticky ani v České republice, ani na světě zastání, pokud se digitální giganti rozhodnou porušovat jeho práva nebo dohody, které s nimi ten občan uzavřel. V tuhle chvíli je pozornost médií, těch mainstreamových médií, ale i politického světa tak odstrčená a tak strašně si nevšímá toho, co se děje na internetu, že je potřeba postupně zvednout tuhle poptávku, zvednout tu pozornost a rozpoutat tu debatu o tom, jestli je normální, aby si tady tyhle společnosti dělali, co chtějí. A proto doporučuji navštívit web stop-cenzure.cz, podepsat petici. Ta petice nemusí změnit celý svět, nemusí dokázat skoro nic, ale každý podpis se počítá, každý podpis je zvýšení té poptávky po politickém řešení a možná se dočkáme toho, že někteří politici začnou mluvit o tom, jestli je normální, aby nadnárodní korporace neměly v České republice žádného zástupce a dělali si, co chtějí. Uvědomte si, že ty korporace tady ovlivňují veřejné mínění lépe než Česká televize, mají dosah větší než většina operátorů, než poskytovatelé internetu. U YouTube je to skoro 6 milionů lidí, u Facebooku je to necelých 6 milionů lidí také, takže je to enormní dosah, nulová kontrola a nulová ochrana spotřebitele a českého občana. Já bych úplně nedoporučoval konkrétní zdroje informací. Každý člověk je svobodný a může číst, co chce, koho chce. To je ta krása té svobodné společnosti. Já bych jenom upozornil na to, ať si všímají, pokud někdo říká, že byl zablokován a hledají důvody, proč. Často se uvádí jako důvod třeba šíření dezinformací, ale tím může být označen opravdu kdokoliv. Může to být proruská propaganda, také velmi neuchopitelná věc. Může to být nějaký bloger, který jenom měl rád Putina nebo napsal něco dobrého o Putinovi a najednou je z něj proruský agent. Takže prosím, zdůrazňuji, aby lidé více dbali na to, když někdo dostane od mainstreamu nálepku, ať už je to nácek, ať už je to dezinformátor, ať už je to proruský agent, tak aby věnovali pozornost tomu, jestli je dána právem, nebo jestli je to jenom snaha diskvalifikovat z toho mainstreamu.